Mám, já se, je to blbý, já budu po třetí zmíním toho Daňka, jo. Měl jsem pana profesora na kytaru, Miloše Dvořáčka, který mě naučil základní muzikantské pravidlo. Když nevíš, co tam máš hrát, tak hraj všechno. A asi o dva večírky později mě Vaby Daněk naučilo druhé úplně stejně důležité muzikantské pravidlo. Když nevíš, co tam máš hrát, tak nehraj. To je lepší. Cože? Ne, musím říct, že teď. Takže teď vám zahrajeme píseň, kterou uděláme přesně takhle. Jak vidíte, odložil jsem nástroj na chvilku. Je to píseň, kterou jsem původně napsal jako dětskou, jenomže ono se tam dostalo takový slovo, který myslím v polštině je stejný jako v Čechách. Takže tomu budete rozumět a pochopíte, že byť to téma je pohádkové, je to o vodníkách, tak díky tomu slovu, a ono i ten příběh je takový dost blbej, ale ještě navíc je tam to slovo, které do dětských uší opravdu nepatří. Připomíná mi to historku, která, když mé dceři Verunce byly 4 roky, tak jsme kamsi odjížděli a měla tam nachystaný dvoje botičky, růžový a hnědý. A já jsem jí říkal, tak Verčo, já nevím, jestli si chceš vzít ty růžový nebo ty hnědý, ale nějaký si vem. A Verunka povídala, vezmu si ty růžový, ty hnědý mě serou. No, ve 4 letech, jestli ona nemá tátu muzikanta. Jo. Blomko, nahlas. Nahlas. No to je celý příběh, já to neřeknu, bude hlas pomoc. On zase není tak zajímavý, to je jedno. Prostě píseň, teď bude píseň pro děti, která vlastně není tak úplně pro děti. To rozumíte, tak to teda bude písenka pro děti, no, která nic za děti. Tak, o, bo tam jsou bude ty slova, konec. Tam za vodou v rákosí dva vodníci klábosí, nádí jsou a bosí, hádají se o co si. Vodou vrákosí, vodníci kláposí, hádají se o co si. Ty jsem to úplně, vole. No, tak prosím tě, hádají se o gatě. Hádají se o gatě a to dosti o katě. Když ty na mě, tak já na tě, no hádají se proklatě. Šel kolem příslušník, zrovna cestou na ušní, neslyšel je, proč kušní, jen viděl, jak jsou neslušní. Nudismus je ta putu, tak jim chtěl dát pokutu, ale že měl botu obutu, kopnout je chtěl do kokotu, pardon. Vodníci se bránili,
policajta chytili, kalohoty mu sebrali a duši v hrnku schovali. A tak tam chlapci sedí dál, ale nikdo se už nehádá, netáhne jim na záda, mají gatě neráda. To jsou večírky tyhle.